Nazdar! No ty jsi krásnej! No ty jsi krásnej, Mango! Ahoj, já vás zdravím u nového videa. Dneska jsem si říkala, že vám natočím video, jak probíhá náš den u koní. Nové stáji. A dokonce dneska bude taková novinka, a to, že máme dneska poprvé korvína pod sedlem. Konečně si na něj Petr může sednout, může ho vzít ven na procházku, takže jsme úplně nadšený, protože po tom dvouměsíčním léčení vypadá, že noha bude v pořádku, že korvín nekulhá a můžeme ho vzít ven. Takže pojďme se podívat, jak probíhá den u koní. Tak. Každý ráno Manga vyvedou z boxu do výběhu. Zatím je tady Mango sám, protože korvínek ještě musí být v boxu. Takže sem chodíme každý den, aby jsme mohli Manga i korvína vzít na procházku. A my jsme teďka přijeli dopoledne ke koním. Mango už je ve výběhu, takže já jsem si pro něj došla. Manga teďka si odvedu vlastně do boxu, tam si ho vyčistím. Kluci! No, Mango je tady, že? No? No jo, to je první. No nic, jo, nic. Já nic, až je přítel dělal. Problém, já nic. Já těm nic neudělal, já nic. Tak já jdu se sedlem, netuším to tady ze sedlovny, která je tamhle vzadu, jak vidíte Petra. Peťa už taky nesesedlo. Peťa už má sedlo. Koně už čekají. Tady je super, že taková široká ulička, takže i když není úplně hezky, tak si můžeme vlastně dát koně takhle dovnitř a můžeme prostě ty koně vyčistit. Korvínek už zapomněl, co to je jezdit. Říká, to neznám, to jsem nikdy neviděl. No, už je to dobrý. Peťo, těší se? Těší se. Korvínku, to je sedlo? To znáš? To už viděl párkrát. Mango se nudí. Mango mi tady shazuje rukavice. Ano, budeme aportovat. Vydrž, vydrž. Tak občas se nás ptáte, co to jsou tady ty třásně, tak to je ochrana proti mouchám a muškám. My jsme tady vlastně na pastvinách, kde je prostě miliony malinkých, úplně malinkatých mušek a oni mu v rámci tohohle nenalítají do oušek. To je taková jemňonká síčka, takže se mu to nedostane do uší a tady ty třásně mu nevadí, ale odhání mu právě mouchy od očiček. Ještě máme vlastně na léto takovouhle masku. K
která taky chrání koně, aby mu mouchy vlastně nenalítaly do očí a do uší. Takže to jsou takové ochrany vlastně proti mouchám, takže když jim to dáme, jsou mnohem spokojenější a klidnější. Tak, ze stáje jsme vyšli pěšky, teď má Korvína vlastně na padelce, nejdřív chvilku toho koně provedeme. Máme tady vlastně stáje v údolí, takže musíme se dostat na ty louky do kopce, takže jdeme vlastně vedle koní. A ještě jim tady necháme chvilku čas na pasení, protože Korvínek je vlastně pořád v boxe, tak mu chceme udělat radost a trošičku, ať si kousne trávy, ještě ta tráva je taková pěkná, ještě jak je podzim, tak to není ještě zmrzlý. Takže tady uděláme u řeky chvilinku pauzu a vylezeme kopeček a pak zase budeme pokračovat na louky a tam nasedneme a zkusíme se projet. Mango volno. Tak. Já už to mám všechny udělat a trochu. Hodný. A kde to hodíme? Ano, máčka. Super. Super. A to dám to. Dneska s náma jede Gábinka s Aresem, což je anglický polokrevník, tak nám dělá společnost. Korvínek aspoň je mezi více do koňma, tak je to takový fajn. No a jsou tady úplně ideální podmínky na to, aby se Korvín zrehabilitoval. Krásné louky kolem nás. I když je po dešti, tak ta louka je v podstatě hodně taková pevná, takže Korvín, když chodí vlastně v kroku, tak krásně se neboří a ta nožička se hezky posiluje. A paní doktorka nám říkala, že už máme chodit pod sedlem pomalu, protože Korvín už potřebuje prostě chodit aspoň tu hodinu, aby byl venku. Takže třeba 15 minut jdeme pod sedlem a 3/4 hodiny jdeme prostě pěšky na ruce. Máme stáj v údolí, takže musíme vlastně vylézt nahoru na ty pastviny. Takže jdeme nahoru i dolů vlastně vedle něho. A když je potom nějaká rovinka nebo prostě hezká měkká louka, tak nasedneme a jede vlastně Petr na Korvínovi. Takže věříme, že už teďka budeme rehabilitovat tak, že už budeme sedle a že už to prostě to nejhorší je za náma. Ty Mango. No, kulasí. No a my jsme teďka Petra nechali dole pás s Korvínkem a Gábinkou jsme vzali Aresa a Manga a jdeme se trochu projet, tak taky máme radost toho života. Tak, můžu tak kusat? Můžem. Pojď. No je ono. Výborně. Můžu tady nacvávat? Dobře! Jsme si udělali radost! Katka dneska zkouší bez hodidla a parelku, tak přepíná různě, protože jde s nima koňma, ne? Tak to zkoušíme. Takže další bez hodidlovka. Jde! Mějte se krásně. Můžete nás sledovat na YouTube, na Instagramu, na Facebooku. Budeme rádi za odběr a like. A zase se těšíme u dalšího videa. Petr Jaru, ahoj!